tři základní podmínky sterilní kosmetiky. Je to jednak výroba, jednak balení ve sterilním prostředí. Je to samozřejmě uzávěr, který pomusí absolutně eliminovat vstup těch bakterií do krému během doby používání, což je vlastně ta funkce těch konzervačních látek, ale tím, že jsou vlastně hodně častými alergeny, tak je snaha úplně eliminovat z toho krému, a to bylo právě zajištěno tím sterilním uzávěrem, který zamezí absolutně přístupu bakterií do toho krému během doby používání. Co to teda znamená sterilní uzáver? Hovorili jsme, že už se nebudou potom na kosmetice používat také ty označení, že po otvorení spotřebujte například 6 alebo do 12 měsíců. Ano, ano, přesně tak. To právě kvůli tomu, že i po tom otevření ty bakterie se tam nedostávají, takže není tam žádné to omezení. Zůstává produkt sterilní po celou dobu používání, takže už tam není potřeba tohleto jakoby komunikovat. Ty bakterie se tam nedostanou, takže ten krém zůstává vlastnosti toho krému takový, jaký je po celou dobu toho používání. Čiže můžeme používat aj 2 roky, ale ten dátum spotřeby zůstává. Samozřejmě, dátum spotřeby zůstává, to je jakoby to omezení, ale není to omezení 6 nebo 12 měsíců, ten klasický kalíšek, který je na tom balení zobrazený. Fun phone.